Večer, dobrý večer, zdravím vás, vážení a milí diváci, já doufám, že se vidíme a slyšíme, dobře nevidíme. Ahoj, čau, čau, hej kamero, mám tě rád, nemám, protože čau, kamero, se rád fotím a všechno tohle kolo. Ale fotka bere duši, kamera ne, protože já se tady hýbu a říkám něco a tak dále. Viktore, Mufikové, Lipeku, ahoj vás, všechny vás vítám u hry Osel smrti 2LKI, něco znamená. A jdeme teda rovnou pokračovat. Já bych strašně rád tuhle hru dohrál 25.1944. I tam jsou nějaké automatické savey. No to bude ono, abych to nespletl. Máte jinak divočáci? Já myslím, že dobře. Ale já nevím, co tady teď dělám. Kde jsme to skončili vůbec? Čekaj, máme zápisník, tak se podíváme. Aha. Máme někam jít? Sakra, vůbec co? Kde jsme skončili minule? Počkat, nemáme jít. Počkat, my jsme četli ten dopis od Angelíny. Jdeme do pokoju. Jí říkal, že to je strašně tajemné. A teda něco uděláme. To je ten poklop, který Angelína zmiňovala ve svém dopise. Jak se jí ho muselo podařit otevřít. Kombinace by měla mít něco společného s čísly, které popisovala ve svých poznámkách. Ale co? Dobře, ale co? Jsi mi toho moc neřekl, ale co? Angelína si ten dopis poslala sama. Tohle byla ta její. A kdyby se nic nestalo, přečtu si to. Ty si to prosím tě, já jsem zapomněl zase. Pokud někdo čte tyto 62, řádky, 17, 1, 25, sběratelé z Německa. Angelína Morganová. Počka. Tady je ta knihovna. Nebudou tam náhodou. Jen tak náhodou pohádky bratří Grimmů. Dobrý večer, Jurínko. Co to psala Angelína v tom dopise? Dva bratři z Německa, sběratelé příběhů a pohádek? Podle obsahu tu je 15 pohádek. Tak. PGB. Žabí král a neb železný Jindřich. Zlatou láska, strana 12. A tak dál, až po stranu 187. A! Přečteme si jako pohádku, ne? Pojďte. Přečteme si pohádku. Tady mám spolu. Já bych potřeboval si tušku, ne? Máte tušku někdo? Kufeny. Tak. Já jsem tady měl tušku, už ji tady nemám. Nemám ji někde. Nemám. Tak počkej, co tam bylo za čísla? Přesně to stojí v Angelíně dopisu. No takhle, on to vytrhne, tak dobrý. Vytrhni to. Škoda té knihy. Ale v příštích 100 letech by to tak jako tak stejně to víš, nečetl. Omluv si to, ale to tady zapal to tady. Angelína si ten dopis. A kdyby se přečtu si to. A řekni, že kdyby se to nezapal, kdyby jsem se nikdo nepřišel. Pokud někdo čte tyto řádky, ano, 62. Jmenuji se Angelína Morganová a snažím se zjistit více o sídle Black Mirror, rodu Gordonu a jakémsi tajném spolku. Já jsem napsal obávám hezky. Se, že mě sleduje jistý Reginald Boris. Už to začíná být tušku, neúnosné. Radši. Zavolejte jak, prosím jak policii to a kontaktujte Darna Michaelse. Ten bude vědět více. Měl by být v Americe ve městě Biddeford, stát Maine. Pod mým pokojem byly slyšet nějaké podivné zvuky. Mám strach. Těší mě však, že jsem rozluštila tu šifru. Odpověď znali dva bratři z Německa, sběratelé příběhů a pohádek. PBG 62 17 1 25. Na půdě jsem objevila malé okénko, zkusím tudy dopis prohodit a pak jsem pozvou Marie. Tady mám tušky ještě z období, kdy jsem pracoval jenom nejmenovaném Penny Market. Co jsem to řekl? Chtěla jsem nedal bych ani zámenou grešce za to, že jsem jí tam asi ukradl.
Uj, co jsem to o sobě řekl, to jsem nikdy, nepracoval. Tak, 62, 17, 1, 25. Proč dělá takhle rebusy, Angelina Jolie? Obsah vytržený z knihy Pohádky bratří. Okay, takže 62. Včelí královna. To je včela, ne? 17. Bílý had, tak to bude určitě had, tam určitě budou takové zvířecí motivy. Žába, no jo. A 25. Semeno. Semeno krkavců, pro boha. Já se zblázním, ty. Jorinko, nech toho. Tak. Nebudeme přímo jmenovat, že? Takže to bude určitě včela, had, žába a krkavec. Nebo něco na ten způsob. To by byla pohádka, proboha, chudáci děti. To německá pohádka, no. Tak to zkusíme. Jo, je to hodně zajímavý. No počkej, ale tady jsou taky nějaká čísla ještě. Tady jsou tak to se nečeká, to vypadá takhle až. Tak počkej, co tady můžeme dělat? 32 žába, to nebude. Počkej, žába je jedna. Tak to musím otočit i tady s tím. No počkej, to bude kombinace tady těch. 62 by měla být včela. A je tady včela. Je. 25 krkavec. Je. A 17 had. To je ono. Slyšel jsem tiché cvaknutí. To jsem měl štěstí, nebo to bylo tak jednoduchý, nevím. Kam vzal ten poklop? To jsou přežblepty tohle, co? To je sranda. Tak, jdeme do toho, ne? Jdeme do díry. Sleeping Hollow. Musí být kanalizace, anebo díra, která... Ale vskoč tam, prosím tě, jsou keci. Ty jsi sám takový kanál a teď tady budeš něco to. Nazdar Hambalado, čau, zdravím tě. Naprostá tma. Ani na dno nedohlédnu, určitě to ale musím prozkoumat. To zas budeš, tak tam zapal, hoď tam zápalku. Tak skoč tam, ne? Musím si sehnat světlo, jinak hrozí nebezpečí, že tam někde spadnu a něco si udělám. Nebylo by moc dobré, aby někdo... Ej, hoď tam lampu. I se šňůrou. Jolika už to psala taky, no. Já bych ji tam švihnul. Ach jo, tak přátelé, jsem se konečně vyspal, ale teda brutálním způsobem. Já jsem usnul někde ve 4 ráno, úplně vyděšený. Říkám, já zase neusnu. Zbudil jsem se v 9. Došel jsem si na nákup, najedl jsem se a usnul jsem. Ani nevím, jak prostě jsem... A ve 3 jsem se zbudil, tak zaplať pámbu, ale za to. Tady je všude světla. To tam hoď. Zapal nůž. Hned mám lepší náladu, to snad není možný. Ten spí jako zabitý. Hej! Vstávejte! Co? Proč? No toto trvalo, člověče. Co? A co pro vás můžu udělat? Chceme jiný pokoj. Ano. Celé podlaží smrdí hnojem. No fuj! Já... Tam někdo otevřel poklop asi. No, samozřejmě. Musím posunout, teď jsem takhle hezky vidět. To se neoholil už přes týden. No počkej, kde máte pokoje? Tady tam jsou dva pokoje, no. Dozadu já ani nesmím. Moraj, řekni mi k tomu něco. Nic. Aha, okay, tak co tady ty dva? Tohle je záhada, ale kam šli? Ke mně do pokoje. Nemám důvod chodit do... Aha, no, to je chytrý. Tak, slyšíme se dobře,
Rovná záda, děkuju, rovná záda. A opravdu, to mi klidně napište, protože já se takhle hrbím a pak se divím, že víte co. Tady brnká furt někdo na tu kytaru, nebo co to je. Kde bude mít? V muzeu? Tam byla lampa, že jo? Slyšíme, dobře, tak jo. Jo, tady ukazuje, ale už kolikrát se stalo, že mi někdo psal neslyšíme a pak zase psal někdo, že slyšíme a to bylo tohle. To bylo za skok. To je ten somrák, co mě otravoval před muzeem. Tam ho, hajzla. Chudák blázen, asi si prochlastal mozek. To víš, někdo si ho musí prochlastat, někdo se s tím narodí, jako Gordon. Hej, co to mělo být u toho muzea? Hej, ty mě znáš? Ty jsi ten antikrist. Tak jsem antikrist. Jo, jasně. Jsi jenom padlý na hlavu, anebo za to může něco jiného? Nezapírej, máš to v sobě. Koluje ti dneska hravou náladu, v srdci. Máš to v hlavě. Co má ve mně být? Zlý duch. To by stačilo. Pejc já má sobě svíčku. Nic nemám za to, ty, jo. Jestli jí nebrousí na tím, na brusce. Ale co pak to necítíš? Ten vztek, to zlo. Jdi se bodnout. Prachta, očividně ho zná. Ještě mi něco pověz. Tomu chlápkovi nemám co říct. Stejně pořád opakuje jedno a to samé. Ty jsi ten ďábel, ty jsi ten ďábel. A už jsem tady kolikrát zmínil, že tohle je určitě potomek rodiny Gordonů, ale jako to není žádný spoiler. Podívejte se na ten jeho obličej, jo. Teď to není vidět, ale když se podíváte, to je celý Samuel. Já bych dokonce řekl, jestli není Samuel jeho otec. Tož asi, jinak by to asi nešlo, protože oni byli všichni mrtví snad, ne? Robert byl mrtvý, že jo? Staroš byl mrtvý. Jedině, že by to byl Viktorie, nějaký zasunutý chlapec. Stánek je zavřený. Tomu vlastně říkal, že se večer musí starat o hospodu. Jdeme do toho domu za... Jsem dneska vlastně chtěl hrát toho Crashe, že jo? Teď ten jo, ale neskutečnou chuť úplně. Až se mi z toho svírá úplně hrudník. Tak máme čas ještě, no. Zavřeno. Jo, když bylo vlastně zavřeno, je noc? Ne, že mi to nějak jako vadilo, ale počkejte, a co tam píšete, když jít na Mirror? Ne, to ještě brzo. Vás nepustěj. A i kluku medně, že bych tam hodil vlka. To bych poznal, jak je to hluboký, ne? Kdybych tam hodil vlka. No, myslíš, že ne? Já myslím, že je podobný Samuelovi. Podívej. No prostě lišák. Na první pohled. Jdeme do hospody, tam mají svíčky. Ale kdybych tam hodil vlka, tak to poznám, jak je to hluboký. On by zavil, kdyby dopadolu. Čiž můžeme střílet zvěř. Jsem zvědavý na ten update v tom Hunterovi, ale počkám si, až to vyjde. A tu betu nebudu zkoušet. Já se bojím o safe. To bych se na to už pak vykašlal, kdyby mi přišel o safe. Bobby dveře zamknul. Dnes v noci se tady už nic dít nebude. Doufejme. Mhm. Tak pozor, prázdný. Tohle to vypadá, že bych... Prázdný jako celá tahle vesnice. Jako moje hlava, ale... Tuhle lampu bych tam mohl vzít. Nebo zapalit tady ten papír. Dopis. Prskav! V krabičce je jen jedna sirka. Měl bych... Jo. Tak asi... To zapale je to. Ježišmarja. To je troubelín. Takže tady nikdo není, tady nikdo není, tady nikdo není.
A nevím, co je tohle to furt, ale počkej, tady je tohle, tohle, tady jsme byli. A tady to je co? To se objevu kde? Je to jsem jako tady přišel do pekárny, jo. Tak já ještě jdu k tomu poklopu a zkusím tu prskavku, jestli teda jsem to nějak nepodcenil. To je hned takovýhle zásek dvouhodinovej. Taky vás tady z té postavy vám běhám nás po zádech. A hejte, já jsem schválně jsem se díval na stránky osobnosti.cz a tam jsou i postavy, nebo postavy.cz, postavy.cz. A tam jsou postavy z her i. A je tam právě postava tohohle toho našeho hrdiny. A všichni chválí strašně, jak je to. Jaký to je borec. Jedna z největších osobností herního průmyslu. Brnkáním prskavku do díry, ne? Tak počkej, tak takhle, teď jsem tady. V krabičce je jen jedna si... Já si teď už jako dáme mezerníček, nic. Skoč tam. Musím si sehnat světlo, jinak hrozí nebezpečí, že tam někde spadnu a něco si... Tady je tolik světla, co by si mohl vyrobit. Chceš tam jenom juknout, nebo? V krabičce je jen jedna světla. No. No tak něco. Co kdybych se šel vyspat? Víte co, já se jdu vyspat. Tak hele, dobrou, čau, mějte se. No tak dobře, no. Tak ještě pokračujem, no. Aspoň to vypni. Jestli řekne, že tam nemůže jít. Dokud Angelinu nenajdu, tak si žádného šlofíka dopřát. No, tady lampa, druhá lampa, tady světlo, vyrvi to tady, tady to stejně nemá smysl vůbec. Hodiny tam hodí, nebo... Hejte, jdeme to hrát vážně, tohle je vážná hra. Mě napadá spousta věcí, jak bych mluvil, proč bych měl mluvit tady s tím člověkem, ale... Tebe to hold nenapadá, no. Při tvojí aroganci šlechtické. Svítí třemi barvami. Ach jo, už teď se za to nenávidím, ale potřebuju světlo a to hned. Skvělá volba, pane. Odráží váš vytříbený vkus. No tak to rozhodně. Sklapněte! No přesně, takovýhle hoteliér by měl mít baterku. Protože když hotelu prostě vypadne proud, tak hoteliér běhá od pokoje k pokoji s baterkou a říká, nebojte se, nedošlo k ničemu, je tady jenom blackout, takže všichni zemřeme. Jo, to tak bývá. Tady svítí třemi barvami nakonec, no, tak já nevím. Takže jenom takhle, jo, aha. Musím si sehnat světlo, jinak hrozí nebezpečí, že tam někde spadnu a něco si udělám. Asi 20 cm dlouhá plastivá věc. Klíč duší. Jsou v něm baterky, proboha. Teď už možná, že? Hodiny. Byly tam baterky v těch hodinách. Nejdou sundat. Jsou přišroubované. Potřebuju šroubovák nebo tak něco. Pak to snad. Tímhle by to snad šlo? To dělám běžně. Já ani šroubovák nemám, já to dělám nožem všechno. Nazdar Jackie, čau. Pěkný, ale to jsou pěkný baterky. To mám jsou kvalitní. 2 1,5 voltové baterie. To je pěkný. 2 1,5 voltové baterie na trhu běžně k dostání.
dvě 1,5 voltové baterie na trhu běžně k dostání. Naštěstí jsou to přesně ty baterky, co potřebuju. Pojďme do podzemí. No, to jsem chtěl slyšet. A šup, skoč tam. Pak tyto kanalizace. I když asi ne z tohoto století. Vidím vodu a jsou tu stupačky. To je příprava, to je, kdybych se na to připravoval já. Oh, a venku začala bouře. Bouře smrti. No, konečně nějaká poslovsky smrťovská lokace. Brains. Něco pro Jurinku. Brains. No nic. A tady si na chvilku odpočineme. To si nedonest pití. Musím pro něj. Aha, já jsem zase, no to nic. Za roh. Dozadu. To jsou za roh, vpravo, dozadu. Nahoru. A to je peklo, kam jít? Dopředu vlevo, dozadu vlevo, dozadu vpravo. Je tady něco? No to nepoznám. Teď zastav, stůj. Ne, jenom nějaké bludiště obrovské. Jo, penceřu zambís, no, ty jsou boží, no. To je hra, kterou bych si klidně střihnul znova. Jsou tady ty mříže. Možná proto, aby se sem nedostali velké kusy odpadků. A nebo měli zabránit zlodějům v přístupu. Kdo ví? Aby tady vykradli hrobky v podzemí. Na co jsou tady ty mříže. Možná proto, aby se sem... Proč jsem to schodil, nevíte. Dneska jsem dostal tuhle zajímavou hru. Počkejte. 30. ledna vyjde. Za 3 dny. Já vám dám odkaz na ní, jo. Abyste se podívali. Teď zkusím trošku jako se do ní vplout, když bych ji ukázal. Vypadá to zajímavě. Hrál jsem chviličku, asi 10 minut nebo 15. Proč mám? Je prostě blbnou monitor, já nevím, jestli tam špatně zapojený nebo... Jestli se vedle mě nedějou nějaký divný věci. Asi vodím po divných kytkách. Tak jdeme zpátky do tunelu a teď půjdeme sem, dozadu vlevo. Oh. Já si takhle pomůžu. A vidíte, tady bych si nevšiml díry. To bych si nevšiml ani náhodou. Nenávidím krysy. Kdo tady nenávidí krysy? Kdo to tady minule psal? Dovnitř určitě šahat nebudu. Daniela, že? A proč tady tady ta díra je? Ty se taky dají hrát různým způsobem, Plantsvetu Zombies. Dá se s tím jako vyhrát si hodně. Dřevěný trámek. Zhruba 50 cm dlouhý trámek ze dřeva. Zhruba 50 cm dlouhý, cirka 10x10 cm tlustý dřevěný. Ještě řekni, z jakého to dřeva? Bože, to jsem se lekl. Podělaná plastová krabina. Já jsem se lekl taky. Uj, co to je? A to už jsme
To už jsem hrál dvakrát Plantsu Zombies. Jako já neříkám, že to je špatně. Dobré věci by se měly opakovat, ale... Proto taky hrajeme ty Sword of Mine, už po páté jsme jí hráli tu hru. Tak dostali jsme trámek. Uj, takhle jsem viděl krysu, když jsem bydlel ještě v rodinném domku. Ona tam takováhle chodila, tam měla zadek jak kůň. Tak užívejme si atmosféru tohoto podzemí. To je jedna z málo lokací, kde se budeme asi i trošičku bát, hlavně já. Já se bojím pořád. To už jsem byl, zdá se mi, že chodím v kruhu. Tak to se zdá jenom tobě, já vůbec nevím. No počkej, ne, tak... Fuj, to páchne. I takhle. A teď tady. Aha, tak teď jsem úplně pravo. Teď vůbec nevím, kde jsem. Fuj, to páchne. Abych viděl asi, v jaké jsem části lokace, tak fuj, tady to páchne, to je jediné místo, kde to páchne. Aha. Zajímavé, v jakých časech intervalech se začne zase chechtat a svítit to. Tady to teda voní. Aha, tak a tady to voní zase. A teď se, já vůbec nevím, kde jsem. Jsem zase ve stejné části. A je ty vodo. Já jsem vyřízený. Tak hele, já vůbec nevím, kde jsem. Já mám jít vpravo, ne? Určitě. Fuj. Tady to páchne, jasně. Tak tady musím jít, ne? Tady to teda voní. No. Tady jsem šel dokola, jo. Tak počkej. Tak takhle. No to je hrozí se tady to představit vůbec. Makovičce. Hele, tady je u stěny položena tyč. Vezmu si ji sebou, člověk. Co nevadí, že tady to používám, protože nemá smysl, aby jsme tady chodili 2 hodiny jenom kvůli tomu, že jsem neviděl tyč, která mě moc vidět nebyla. Kovová tyč asi metr dlouhá, na konci trochu prorezlá. Stačí, když si pořešíme takové ty logické věci a tím to pro mě hasne, ta adventura. Houbičky, bacha na houbičky. Vždycky udělal takový jako úkrok. Jo, počkat, a už jsme se vrátili sem. Můžeme jít teďka nahoru, takže jsme to prošli. A já jsem, já mám pocit, že jsem někde tady nebyl. Na stěně je železný žebřík. Měl bych být zem. Teď jsem to tady neosvítil, ale což tady něco je? Tam je, tam nic není. Na konci žebříku je kovový kryt. To nejde takhle nějak jako... Tak počkat, dozadu. A jej. Tady je něco s tím dělat, ne? Vypadá, že to drží. Ahoj, Ekonos, ave. Počkat, tohle to nebudem riskovat. Toto je, vsadím se, jedna z míst, kde můžete umřít, já si to uložím. Podle mě tam musíte dát ten špalek. Takže se na to podíváme. Vydrž, Angelino, jdu za tebou. Sadím kecky na to svoje. Hele. A je po něm. A končíme. A tady dokonce automatická pozice. Vypadá to tohle. Jdeme na kreše. Jenže já dostanu infarkt u kreše. Vydrž, Angelino, jdu za tebou.
Takže tady vidíte jednu ze smrtí, já nevím, jestli jsme nějakou minuli. Těžko říct. Jestli tady někde Angelina je, pak určitě na téhle straně mří. No. Teď jsi chytrej, viď. Když se vrátím takhle dozadu vlevo. Tak vždycky Matej, jak přijde tady z té strany, to jo. To já nedokážu vůbec představit, dobrý, jo. Můžeš klidně jako přeskočit tu chůzi. Roura. Potrubí, které vede šikmo dolů. A tady je kus... kousek látky. Kousek nějaké halenky. Taky látka z halenky. A vypadá, že tady není dlouho. Doufám, že to není Angelíny. I když... koho jiné. Potrubí se pruce svažuje dolů. Konec není vidět. Je dost velké na to, aby se po něm dalo šplhat. Možná, že je tam dole? Angelino! Angelino! Pomoc, Darene! Tady ty jeli to! To mohla být další smrt. Halenka Pondráčková, jo? Dobře, Habalada. Doufám, že to potrubí se dole nebude zužovat. Další smrt, že by? Mrtvoly z pravidla neodpovídají. To je vaše ruka. Au. Oh. Zatraceně. Au. Jakoby to potrubí, ta zatracená cetka se rozbila. Mám ještě foťák. Tak dělej. Leskuj. Kanál to už určitě není. Jo, takhle. Ale co to vlastně je? Rysu vidím. Je tady něco jako železné dveře. Tadyhle úchytka, ale stejně to nejde otevřít. Vypadá to skoro jako bunkr. A nebo jako vím. Ať je to, co je to, musím ven a potřebuji nějaký jiný zdroj světla. Já teda nestíhám nic... To je... Na pohmat nějaká hrubá látka. Je to vcelku těžké a dlouhé. Nic jsem tam neviděl. Hadice. To musí být hadice. Jen aby, hele, aby tam nestal nějaký strážce. Ježiš, jsem taky košilatej. Necháme toho. Látka. Jdeme látka naplněná smolou. Co to je? Něco měkkého? Hadr. Hele, jak jsem to trefil. Tady kape olej. Krysa, na tu šát nechcem. Ty klikru. Jak se máte jinak? Jste v nějaké pohodě? Ne, nebo jste v napětí? Nemůžu ty dveře otevřít. Teda pracovní den pro většinu z nás. Trvalo šunky dneska, ale byl jsem včera v práci. Zabil jsem jí já. Ježíš, tady toho je. To bych tady hledal. Váš. Tohle je klíč duší. Spíš to... Aha, tak to jsem mohl čekat. Tady něco bylo. Nějaká kovová věcička. Kberík. Je v něm... něco slis. Olej, starý zvětr. No, zapal to. Je, já to namočím, to. Ten hadr tam dám. Namočím hadr do oleje. Dobře, děkuju. Hodnej. Tak, už je namočený v oleji, stejně jako moje ruka. To bude mazec, jo, zítra nástup máš, jo. To je, no. A vidíte, já mám furt tu zápal, to je tu prskavku, a ta dlouho prskavka nevydrží. Sice hoří o něco déle než zápalka, ale ne dost dlouho na to, aby mě odstala. No, dostala ven.
Já tohle to dělat nebudu, já to mám prostě tohle. Tady budu jak... Pak si zavážu oči úplně ne a budu to hrát. Tady leží něco studeného, kovové. No, vem si to. A čekali, tady něco takového bude. Že jsme blbci, že jo? No, nikdy. Jo, no. Tak je to trup. Tak. Fuj. Mazlavý olej mi stéká na prsty. Ale ten hadr by to měl vydržet. Jedním cípem jsem ucpal otvory trup. Ale to je přijel jaký lehký, ale... Abych se nedivil za chviličku, jaký hlavolám budu vyřízený. Strčím to tady do stěny. Nemám chuť, aby mi po ruce stékal horký olej. Moje poslední zápalka. Okome, děkuji za follow, vítej v Warpartě. Dívej si, chillovací videa, snad plná humoru. Snad ano. Někdy není nálada, někdy je unava, ale to se nedá nic dělat, takový je život. A hlavně nechytejte ty dvojsmysly, já vůbec dvojsmysly neumím, neznám, nevím, co to je. Neobviňujte mě z toho. Vůbec na to o tom nemluvte a nemyslete. Jakýsi ovládací panel se spoustou spínačů a pojistek. Jakýsi ovládací panel se spoustou spínačů a pojistek. Tak dobře. Nádrž s vodou. Dvě obrovské kovové nádrže. Možná na palivo nebo na olej. Mohou to být ale taky nádrže na vodu. Já jsem to špatně přečet. Já jsem zblblej Sremana. Tam bylo. Jak zda ta pohádka s těma tchýněma? Ne, já už teď se to nespomínám na to. Ani Kašparku v hrobeček neuspěl u dětí. Ale tady je hadice výpust. Tady to asi jako matně pamatuju. Nějaký nadrozměrný kohoutek, asi přípojka na hadici. Tady se něco musí dělat s tou vodou. Jich nádrží. I když už je světlo, tak to stále vypadá jako... Jak to tam zapojit, ale... Jak to... To vypadá... Ne... Nechci, aby to tu všechno zatopila voda. Ne... No tak tam dej tu hadici, ne blbou, ne? I když už je světlo, tak to... No. Nepotřebuju kbelík. No o to rozhodu já, jestli potřebuješ kbelík nebo ne. No, není se čemu divit, že jsem ty dveře ve tmě nemohl otevřít, když je blokuje kovová tyč. Jo, pohádku jeho od 13. Jsou to posuvné dveře. Alespoň podle železných kolejnic na stěně a na podlaze. Vypadá to, že jsem snad v jakémsi bunkru. Tam takové dveře bývají. Je totiž potřeba, aby se otevřely i po výbuchu. Dveře se nedají tak. V Černobylu ještě. Dnes to nestíhám, podíváš se na YouTube. Hele, ale na YouTube to bude, tam to většinou bývá tak tři dny od později. To se radši upni tady na Twitchi, tady to je dostupné. A tě hned, takže na tom YouTube já to dám až později, co. Teď tam teda hodně videí nemám ani uploadnutých, takže některé videa budou možná 5 dní po streamu. Nestíhám to nějak, nebo nestíhám, zapomněl tady ze skříně pár kabelů. Vypadá to, že je někdo vytrhl úmyslně. Vrátím je zase zpět. Tak, to bude nějaká lahůdečka. Jo takhle, já myslím, že bude nějaká minihra. Dobře, možná, že se tím dají otevřít dveře. A zkusíš to? Co pak to tu? Tady je dokonce světel. Tohle musí být spínač na ovládání dveří. Podle označení se to dá lehce... Divné. Jen to krátce zabzučí. Tady je ta tyč, ne? To by tam nemělo být. No, takhle by se ty dveře opravdu nedaly otevřít. Dám to pryč. Se to strčí do kapsy. To na to čekal. Kam to dal? No vida, když se chce, tak to jde. Tady to ještě budeme řešit teda. To. A já myslím, že tady něco s těma nádržema, nebo s tou nádrží se tady ještě bude řešit. A je tady někde voda. Nebo musím někde... Velký tmavý prostor a
mříže. Skoro nic nevidí. Pěkně kecáš, protože tady vidím plechovky. Hele. Čekali jsme tě, Darene. Doktor. Co to má být? Kdo jste? Profesor Orfanik. Tady. Několik dní budeš naším hostem. Co máte v plánu? A co jste provedli s Angelinou? Trošku bez emocí, ne? Nebo je... Ne. Ne. To jsou emoce jak prase, tyjo. Ne. Ne. Pomalu půjdu. Máte rohlíky s Malkem. Nemáme. Ne. Ne. Tady jsme ve starém bunkru. Je to úkryt z druhé světové války. Mezi tebou a svobodou se rozprostírají metr tlusté betonové stěny, ocel a skála. Asi nedostal. Za několik dní ti zase vysvedeneme, Darene. Udělej si tu zatím pohodlí. Já se totálně vyčiluju. Prdele, to snad ne. Co po mně sakra chcete? Proč jste museli Angelinu použít jako návnadu? Proč zrovna ji? Že seš stupec. Já si vás najdu. Do hajzlu. Tak pojďme na to. Hele, Hele, máš tady jídla, tady máš dost. A počkej, můžeš ještě zpátky. A nepohnou se ani o milimetr. Má ta tyč? No, je to tady zase nějaká lahůdka. My si měli sebrat. To vypadá jako šroubovák. Ne, to je kosa. To je kosa na kámen ještě k tomu. Proč ten tady asi leží? Hele, to asi pro to pití, já pak nemůžu ani mluvit. Pohlídejte mi Darena, nebo já vám tam pustím hudbu nějakou. Ne? Jo, on to nehraje, aha. Vám tam pustím, já vám zahraju na housle zatím. Ale kam jsem to pití dal? No. Jsem tuhej, jak to můžeš vědět, Jurinko? Ne, prosím, necháme toho. Vy jste úplně poblázený dneska, mě úplně zrechtujete. Skoro 2 metry dlouhý řetěz. Tohle bych řekl, že je více jak 2 metry, hochu. Nechci se s tebou hádat. Mám tady skoro 2 metry dlouhý řetěz. Vypadá ještě v dobrém stavu. Mám tak bajvoko. To je ta věcička, se kterou se zapaluje plyn. Kov se tře o kamínek a tak vznikne malý výboj, který plyn zapálí. Ne, to já jsem nevypil. Tady mám někde celou flašku nějaký malinovky, ale... Já jsem si to sem donesl a někam jsem to položil jako vždycky. Roztržitý profesor, no. Nejenom Trachta je roztržitý, i ten pán, co hraje toho Trachtu, tak je roztržitý. Nebo hraje, já to nehraju, ale nejsem žádný herec. Konzervy, různé polévky, meruňky, fazole. To nejíš, veď? To není kaviár. Nemám v úmyslu tady trčet dlouho a jíst tu šlechtu. Šlechta, veď. To je... Kempingový plynový vařič. Tady mám všechno v té celé. Na tom bych si měl ohřívat jídlo. Nechám ten vařič stát tady. Kdybych si chtěl něco ohřát nebo zapálit, stačí to strčit nad plamen. Ach jo. Nejspíš nechtějí, abych tu umřel hladem a žízní. To nechtějí. Mám tu zhruba 10 litrů. Pokud vycházíme ze spotřeby 2 litry denně.
tak mi zbývá maximálně 5 dní, které strávím tady dole čekáním. Báječné. Levný kempingový stolek. Vypadá, že tohle bude útulná součást mého vězeňského bytečku. Hliníkové misky s hotovým jídlem. Tohle v supermarketu asi nekoupili. Vypadá to spíš jako od donáškové služby nebo tak. Vezmu si sebou jen jednu. Zatím se mi z toho nic nestaví. Ale tak ještě nemáme asi všechno, nebo máme všechno. Párátka do myšlenek. Zámek. Již celý. Zavřeno. Zavřeno. Dneska mají, no, dneska zavírali brzo. Mají jenom do 4, do odpoledne. Masivní visací zámek, docela starý, s velkou klíčovou dírkou. Kdyby to šlo tak snadno, tak mi sem přece nestrčí pod nos šroubovák. Třeba jsou agilní, ale hloupí, to nevíš nikdy. Je to zkus aspoň, ne? Máš tady paklí. Sakra. Zámek je asi úplně rezavý. Teď by se mi hodil svařovací hořák. Nebo svařovací prášek. To je směs oxidu železa a hliníkového prášku. Je extrémně hořlavý a dokáže při skoro 2500 stupňů Celsia železo úplně rozstavit. A oxid železa je součástí rzy. A té je tady opravdu dost. A tak tam dej hliník, ne? Nebo co to? Ne, hliník nepůjde, jo. Neměl bych plamínek nechávat hořet dlouho. No. Je to nějak naškrabat, nebo... Tak jo. Nožem jo. Opatrně oškrábnu hliník. To mi chvilku zabere. Opisuje termit. Jo. Hned mě to napadlo. Na stránce pohádkové... Ale hliník je v umpolci, Jochu. Máš smůlu. To foukni a ten zámek. Raději bych měl hliník a res smíchat mimo. Barvej. Já nevím, no, řetěz je rezavej. Jak to chceš mimo zámek? Co je to ještě rezavýho? Vařiče rezavé, jak prase. Co on tam říká, když dám na to? Nic. Aha. Říkal, že potřebuje res ještě tam přidat, že jo? Mám tady skoro 2 metry dlouhý řetěz. Vypadá... Ten je v dobrém stavu. A zámek byl rezavej, ne? Pokud se mi podaří vyrobit ze zbytku rzy a hliníku svařovací prášek, mohl bych tím zámek rozstavit. Svařovací prášek dosáhne teploty až 2000. Zavřeno. Zavřeno. Je tady zavřeno, Hochu. To mi neříkej, tak to oškrábni, ne? Všimli jste si, že zkoušením té samé věci ničeho nedosáhnete opakovaně? To je strašně důležitá věc, co si pamatujete do života. Na stejných podmínek, teda pochopitelně. Dál do látky. A on říkal, že to chce smíchat. Chceš, krábal jsem trochu hliníku na stránku spolu. Do látky, to je hezký. Ne, to je nesmysl. Já potřebuji res. Já ještě se kouknu, jestli něco nepřehlí. Jde to. Jo, to jako tam říš.
železné. Železné tyče pokryté rzí. Tak pozor. Tak jako. Na to. Dobře, doufám, že z toho dostanu dost rzy. Jaký řetěz do látky? Tak, rez je smíchaná s hliníkem. To sice není úplně optimální svařovací prášek, ale na zámek to bude stačit. To ne, on není rezavý ten řetěz. Tak to by bylo. Svařovací prášek je. Ten je v dobrém stavu. Skoro 2 metry dlouhý řetěz. Vypadá. To jsem už vyloučil. Ale máme to vyřešené už, takže dobrý. Neměl bych plamínek nechávat hořet dlouho. Kdo ví, na jak dlouho plyn vydrží. To vypnu. Aha, no. Mohli teda. Asi musím klikovat ten zámek jenom. Neměl bych plamínek nechávat hořet. No. Tak, svařovací prášek už je. Ne, dobrý, jo. To je chemik. No počkej, tak to zapal, ne? Tak, svařovací prášek už je v zámku. O tom mám ještě zapalit prskavkou, ne? Aha, fakt že jo. Tak jo. Mám měl namířit na tou bombou a je to. Už hoří, ale musím si pospíšit. Vlastně neblázni a tady chilluju a tady nebudu. Tak jo. Opatrně. Podívej se s prskavkou. V skutku pekelná věcička. Nevýhoda je ta, že to hoří bez přísunu vzduchu. To znamená, že to například nejde uhasit ani pískem. Mm-hmm. A když se na to nalije voda, její molekuly se horkem rozštěpí a vznikne tak kyslík a vodík. Výbušný plyn. Všechno exploduje a 1000 stupňů horké kapičky letají vzduchem. Kvůli tomu se stalo už bezpočet ošklivých nehod. O to hlavně říkejte doma bych lidem, to zkoušet netroufl, aby to zkoušeli. Tohle byl stav nouze. A lepší nevědět takovýhle věci. Tak. Pojď to otevří dochu, ty jsi to dokázal. My jsme to dokázali všichni. Jelíka se lekla, promiň, já se omlouvám. To jsem určitě neměl v plánu. Nejdříve rozsvítím světla. Jednoduché. To je... Nemám vůbec tušení, co to je. No tak a taky ne. Tady stojí, že je to člun se zabudovaným nafukovacím zařízením. Zatáhne se za šňůrku a člun se během několika sekund sám nafoukne. Tak to tenkrát musel být jeden z nejnovějších výkřiků techniky. Výkřik techniky. Taky mě to překvapilo, že viděl to světlo. Já jsem si nevšiml, jestli to bylo vidět, jak odcházel, že zasínal, ale nezasínal, ne? Ten starý borec. Papírový karton. Co pak to tu máme? Horčíková pochodeň. Tu si vezmu sebou. Magnéziová pochodeň vydává velmi ostré světlo. Svítit se s ní dá dokonce i pod vodou. Potápěči ji používají ve velkých hloubkách. No, vem to sebou hlavně všechno. Mám další hadice. Ej, toho si nebem všímá, tohle, to je kravina. Vodní hadice celkem tlustá. Když ten týpek zatáhl za tuhle páku, tak se na to podívejme. Nic se neděje. Ale dveře se ti... Přijďte, já se radši uložím, protože... Když on tady to vypadá, že když umřete, tak se tam objeví tady to ukládání, ale...
Pálky zatím nechám. Kovová skřínka. Pravděpodobně jako většina věcí tady je stará zhruba 50 let. Jen mě udivuje, v jak dobrém stavu se tu všechno zachovalo. Jakoby ty tlusté zdi zub času trochu pozdržely. Hromada nějakých šňůr. To je na nuk, ne? To vypadá na kabely k odpálení dynamitu. Mm-hmm. Jednu si vezmu. Ajej, co tady by víc mi vládě? Víc jich nepotřebuju. Tak a teď půjdem sem. Vytekla tady barva. Červená. Ach bože, nejspíš toho všeho budu ještě set sakramensky litovat. Dobře to. 7, film 7. Ježiši. To je ten Angličan. Boris, ten, co pronásledoval Angelinu, někdo ho zapíchnul. Možná najdu nějaké vodítko, co se s Angelinou stalo. To je pěkný. Nenechte. Ne. Musíš. Zlo. Zastavit. Do prdele. To je snad zlej sen. Hezký detail, jak tam byl ten odraz té krvi. Já teda nevím, jestli by to tak fungovalo. Já myslím, že žádný odraz krvi by vidět nebyl. Ale byl to hezký, no. Prohledej ho, má u sebe peníze. Něco má v náprsní kapse. No to stojí. Bože, okrádat mrtvoly. To mi ještě schází, ale jestli to Angelíně... Angelíně to rozhodně pomůže. Běž přes mrtvoly. Musím to zvládnout. Jsou to lidi z podhradí. Nějaká báseň. Ale je to jen půlka. Lístek je roztržený. Neusíná. Svého syna, krev, hněv, soud a kat. Neusíná. Jeho hlad. Beru všeru. Co to znamená? Ale vezmu si ten lístek sebou. Co čumíte? On potká tady je jednou v životě ženskou a je úplně vyblázněný, on je narušený. Izolační páska. To by bylo. Víc už si... Já myslím, že víc nepotřebuješ. Jakmile máš takovouhle pásku izolační, tak je všechno zachráněno. Co to tu máme? To je dynamit? Proč tam byl ten vykřičník? Bude 50letý veterán dynamit ještě fungovat? A nebo fungovat tak dobře, že mi... vybouchne v ruce. Jestli to vidí můj anděl strážný. Ten druhý tu nechám. Nechci pokoušet své štěstí. Kdyby mi jeden dynamit nestačil. Kompresor? Kompresorem se dříve asi plnily kyslíkové bomby. Své nejlepší časy už má za sebou. Ale vypadá ještě použitelně. Kompresorem se asi možná pamatuju, že tady se to muselo zatopit, ale nejsem si jistý. Ale vypadá ještě použitelně. Určitě jsou tam určitý věci, které nás s tou vedou. Ten člun, pochodeň. Nevím, ještě nepamatuju si to tak dobře. Je to hodně let hlavně. Vůbec víceméně si to nepamatuju. Izolačka tu nosil i McGregor. No, MacGyver, ne McGregor, MacGregor to nikdo je. MacGyver ten asi nosil hodně věcí. Nejdříve rozsvítím světlo. Já bych udělal atomovku z toho. Počkat, když zasnu světlo, stane se něco, co by bylo pro mě zajímavý. Tady nesvítí. To funguje opačně. Nejdříve rozsvítím světlo. Lidé, co tady bydleli, tu po sobě nechali dost nepořádku. Leží tady flašky, prkna, krabice, kousky trubek, kartony, všechno možné. Prkna, pokažená lampa a staré odpalovací zařízení.
Je staré odpalovací zařízení. Počkej, odpalovací. Vypadá to na roznětnici, která se dříve použila. Otáčením klikou se vyrobí elektrický proud. A to nepotřebujeme. Stlačením tlačítka se pak zapálí. Nejdřív musím položit dynamit a napojit ho na odpalovací kabel. Se na dynamit jako roznětka použil elektrický proud? Já myslel, že oheň? Na konci kabelu je připevněna zápalná kapsle. Jo, takhle. Kabel je zhruba 10 metrů. Tak už tomu rozumím. Vychytanější. A to je ten průles nějaký. Průles podobný těm z ponorek. Vypadá starý, ale... No, uvidíme. Mrt. Proč se to tak divně chová? Nic moc vidět není. Smrdí to zatuchlou vodou a rzí. Možná je to nádrž na vodu nebo tak něco. Sarči uložím. Nebudu to riskovat. Tam zavřou. Taky na hondy už okolo stíl. A ptaj, ježišmarja, Hlaváček zase spí, že jo. No, nechte ho kluka taky odpočinout, on je urvaný z práce, pak ještě po večerech streamuje se mnou. Já jsem zjistil, že neznám heslo k tomuhle tomu kanálu, k Hlaváčkovi, protože to musíte mít kanál založený. Na Twitchi a z toho kanálu já potom vlastně se chovám jako ten bot. Nějak zapomněl. Hesla jsem si nenapsal, už ty hesla ani nepíšu. Říkám, když to nepůjde, jak to nepůjde. Tak Magnáte, můžeš, je to hotový. To bude smrt za mě. To bylo moc jednoduchý. A proč by zvíral ten člun a to do? Nebo tam něco bude dole? A? Trošku nečekané. To je ale odporná břečka. Tyhle kusy odpadly z betonového nosníku. A vždycky radost, když to zmizí, ten ukazatel. Bůh ví proč, ale vypadá to, že tady tu stěnu opravili. Že aspoň se ti nemusím pak zabývat. No jo, další průles. Kdo ví, kam to vede. Ale možná se tam tudy dá dostat ven. Co mi řekneš tomu? Ani se nehne. Fyzik. Je to silně zrezivělé. Asi kvůli té vodě tady dole. Mm-hmm. Jdem to odpálit. Tak odpálili tohleto teda. No něco mi říká, že bych měl výbušninu nejdřív umístit. Než... A možná, že asi chtěl ty dveře nejdřív odpálit. Nazdar bet.cz Twitch. Neumřel, škoda. Jurka je úplně flustrovaná z této postavy. Já teda taky, no. Masivní pancéřové dveře zablokované z druhé strany. Přes něco takového se nedostanu. Musím si najít jinou cestu. Jo, tak dobře. Jsem tomu rozuměl. No, asi takhle fungovat nebude, no. Já se taky hlavně potřebuji dostat, teda asi nejspíš tady doprava.
Má to být tady? Nepohnou se ani o milimetr. Já si to nepamatuju už, no. To je těžký, no. Je to hodně let, co jsem to hrál naposled. Na stole leží plastový příběh. Ale nic se tím neděje, zatím postupujeme dál. Ale, úplně teď přesně nevím, co tady po mně chce. Hadici si vezmeš do ruky, ne? No, to je totiž. Pravděpodobně to... Náč, odpalovací, tady ještě nějaká bedna. Ta bedna vypadá už dost strouchnivělá. Nebude to trvat dlouho a rozpadne se úplně. Nic zajímavého tam není. Kvůli takovýmhle věcem prostě zešílíte u té adventury. Že tady je... Já ani nevím, já to nepoznám, co to nejsou rukavice, co to je kus tý rzy z tý zdi? Leží tady pár rukavic a francouzák. Vezmu si sebou obojí. Rukavice mají ty nejlepší časy za sebou. Vypadají docela obnošeně, jsou v nich díry. Francouzák ležel pod rukavicemi. Velikost se na držadle už přečíst nedá, je skoro celý zrezivělý. Bych řekl, že ten dynamit dáme sem, ale... Tak jsem špatně ukázal předtím. Někdy pomůže jen hrubá síla. Ne? Tak, teď opatrně. Až do toho kabelu pustím elektřinu, rozbuška se zapálí a odpálí nálož. Doufejme, že to bude stačit, aby to ten průlez odpálilo. Nejdřív musím položit dynamit a napojit ho na odpalovací kabel. Dobrá. Přišroubuju oba kabely. Kam to ten člověk všechno... Jo, no přesně, kam to schovává, že? To je klasická otázka. Kabel je propojený s dynamitem a odpalovacím zařízením. Nemůže ližet RPGčko, má to v inventáři 50 mečů. To za vám je karavana Velbloudu, když hrajete. Co říkal? Odpal to dělá, jak chci to vidět. To jsem vždycky chtěl vyzkoušet. No, no. Já ne teda, na tohle nejsem. A co jako se teď stalo? Oh, hrubá síla nepomohla. Zatraceně. Železné kolo to sice urvalo jako nic, ale energie výbuchu byla špatně nasměrována. Jseš fyzik? No to ne. Výbuch byl nasměrován špatně. Ten poklop musí jít otevřít nějak jinak. Výbuch byl nasměrován ten poklop musí jít otevřít nějaký. Hele, kdybych ten betonový nos... Hele, jasně. Jasně. Tadadadadada. Snad bude i ten další dynamit stabilní. No víš, že je stabilní. Ten je stabilní jak trachta, hele. Doufám, že to bude fungovat. Ne. To jsi říkal, co dělá, no to tam připevňuje. No. Ale mají to hezky udělané. Jako musím říct, že
Ta postava je taková nepříjemná. Pro mě teda, to nemusí být pro každého, to je zase můj subjektivní názor. Kde mám to tu? Já nemusím dávat. Ale jinak to mají hezky udělané jako adventuru. Hezké pozadí, asi renderované. Klasicky. Nejdřív musím dynamit propojit s odpalovacím kabelem. No jak kde ho mám? Počkej, ten si musím vzít znovu, že jo? Jo, jo. A další odpalovací kabel. Jo, já už, je mi to jasný, no. Ale já to nemám rád, když mi tak roluje. Kam jdeš? No, to si zase sem, ne? Tak, teď opatrně. Jack to tam píše už. Jurince se páčí, ano, ano. Jurince se strašně líbí. Tento hlavní hrdina. A já taky, jako... Mám s tím trochu problém, no. A takovýhle hovátka nemusím zrovna. A je mi úplně jedno o tom, jestli to je vrah, nebo někdo, kdo potom daruje, postaví nemocnici, ale... Takový, nevím, no. Přišroubuju ty dva kabely zase na ty kontakty. Takže znovu. Jedeme! Teď tam vedle sedí strážce v té místnosti a... To bude dobrý, to se nic neděje. Ježišmarja, ale dobrý, ten je v pohodě. Ten tam sedí a čeká, jestli pro něj na týden přijdem. Nazdar Magnáte, čau, co hraje Franky vůbec? Nehraje zase ty monstr. Jak se to jmenuje? To mi líbí ta hra docela, no, já to nemám. Já na to nemám čas hlavně. Já jsem hrál hodinku a půl No Man's Sky a člověk to ještě vyčítá, jakože ztratí tolik času toho. Ten zatracený nosník mi zatrasil cestu. Musím ho... Řetěz, nalej tam řetěz. Jo, fakt že jo, jo. Aha. Já jsem myslel, že bude chtít ještě dynamit. Otočím řetěz kolem betonu. No. A co dál, jako? Teď nemám žádnou kladku, ne? Teď došlo na tu vodu, a to je blbost. Ten zatracený nosník mi. Ty použij nějaký předmět na to, a tohle ten člun, to je kravina. Na člunu jsou kovová poutka, přidělám na ně řetěz. Že by to zvedlo betonový nosník o dílce skoro 2 metrů 20x30 cm nebo kolik to bude více 20x30, to asi nemyslím. Člun je řetězem připevněný k nosníku. By mohlo fungovat, kdyby tady byla voda. A tam se přece nedostaneme dle. Když jsme otevřem těma napákama ten dveře vpravo. I. Mám furt pocit, že musíme sem ještě. Ah.
Resident Evil HD Remaster, jo, ten mám taky, no. Ještě jsem se k těmu nedostal. Ani o milimetr. Já on vlastně hrál nulu, viď? On hrál Resident Evil Zero. Jsem zahlít něco, že hraje. Já nemám čas se koukat teďka na nějaký streamy nebo na videa. A on to je lepší, aspoň mám potom first feeling u těch her. Ale tím se nenechte zmást, klidně choďte na streamy. Aha. Nevidím jediný důvod, proč bych ty dveře měl zavírat. Nechám je otevřené a tak budu mít alespoň volnou cestu zpět. Teď jsem to nějak cože říkal, že nemáš buď ty dveře zavírat? Jsi to otevřel, já jsem neslyšel žádný zvuk. Hasičská hadice s kovovými nás. To mi nepomůže. Hadice mi vystačí snad jen nakonec celý. To je k ničemu. No, konečně. Zrovna lehká teda není. Už jen ty kovové spojnice na obou koncích. Já si myslím, já jsem to držel v ruce, je to těžké jako těžké. Kráva. To mi nepomůže. Dám tam... Dvě krátké hadice jsem spojil v jednu dlouhou. Dám tam hned tu pásku, protože to určitě poteče. To zkusí, on to poteče. Ne? Tak to nepoteče asi. Nebo to poteče... Radši to udělám později. Jako kdy? Je to... Jak to udělám? Jak později? Ne. Nechci, aby to tu všechno... Jak nerozumíme, ne? Nebo co se tady děje? Radši to udělám později. Radši to udělám později. Dveře jsou otevřené a světlo svítí. Víc už se tady udělat ne... To jsem chtěl slyšet v podstatě, to jsem ale očekával. Tuto... Naspeedovaný. Mám dát sem tu hadici nejdřív? Ne. Mám jít dolů a dát tam tu hadici? To jsou otázky, na které si přátelé dneska musíme odpovědět. To jsou otázky, které nás zajímají. To jsou otázky, které my tady musíme dnes vyřešit. Odkud jsme, kam, co chceme, kam odcházíme, proč tam odcházíme. Já nevím, proč to tady. Radši to udělám později. Jak později? O co se ještě nepřečet? Lístek odbory se uprostřed přetr neusí. Jo, to jsou... Kompresorem se dříve asi plnily kyslíkové bomby. Své nejlepší časy už má za sebou. Nazdar, Tony. No to nevím, jestli jsem skoro na konci. Ani nevím, jak to má kapitola. My jsme myslím ve třetí kapitole, nebo ve čtvrté, nebo ve třetí, možná na konci. Ale ty lidi, já teď fakt nevím, proč by měl dělat tyhle věci až později. Obě hadice jsem propojil, ale příliš... Hlavně ta, co ležela dlouho ve vodě. Nepřipadá mi v dobrém stavu. Radši to udělám později. Co mám udělat dřív?
Magneziová pochodeň vydá... Tohle to teď jsem trošičku... Žádné spoilery, prosím. Není čas. Já si pak řeknu, když budete vědět, ale jsem trošičku teď na váškách. Je tady zase... To je ten klíč duší. Obávám se, že s tím už. No, to taky ne. Tady. To je ten olej z potrubí. Pravděpodobně je to stejný olej, jako v kbelíku. Když tady nic najdu, tak musím jasně kouzlit v inventáři. Ale proč bych to měl dělat až později? Proč bych to nemohl dělat teď? Ten francouzský klíč mě tady žere. Vůbec nevím, kde bych tady měl použít. Tady mám asi nějak ne, to je... Všechno zatím šlo jak po drátkách. A co ten kompresor? Nafouknout člun? Ale ten je nafouknutý, ne? Masivní pancéřové dveře zablokované z druhé strany. Přes něco takového se musím si najít jinou cestu. No. Já se jako hledám tady jako blázen, já ještě zkusím aktivovat ten průlez. Já se na to neklik ještě. Průlez to opravdu prorazilo. Pod ním je něco jako potrubí. Vede dolů. Na mě je dost velké, ale nevím vůbec kam vede. Dolů se neprotáhnu, není tam dost... Funguje to. Já jsem si teď říkal, že to je nějaký malý, to asi neotevřelo. Ale tohle by to nezvedlo ani omylem, podle mě. Nejsem odborník, ale to je, kdyby zvedal to berlibu. Tak teď už je to... Ne, dolů, pojď dolů. Mě otravuješ, už je dneska otravuješ. Pojď dolů. A počkej, já tam můžu do toho průlezu. Nepotřebuji vodu. Já jsem si říkal, že to je nesmysl, aby ten člun to zvedl. Ale to zvedl tlakem toho vzduchu, dobře? Tak tomu taky nevěřím. A sakra. To je, hele, Crash Bandicoot. Tady už bych potřeboval tu vodu. Zatraceně. Za tou mříží prosvítá nějaká větší místnost. Teď budu potřebovat tu vodu. Bych se doplazil nahoru. Doplaval. Jeden konec dám do. Víte, že by ten člun to zvednul? Co vy jako odborníci? Co na to říkáte? Tak se ptá. Ale nebudu toho rejpat, to nemá cenu, že jo? Omotám rukavice izolační páskou. A? Přelepil jsem rukavice izolační páskou. Tak bych neměl dostat ránu, když se budu... Aha, ne. No jde o tu gumu, že jo? Tam jde o ten stlačený vzduch. A právě protože vzduch je stlačitelný, tak je to problém. Moment, dole v tom potrubí přece visí nějaké volné elektrické kabely. Napustit tam teď vodu je pěkná kráva, musím s tím něco udělat. Ale máš řeči furt, jako se stěžuje, to je jak traktat, jo. Je furt stěžuje, no. To nechci, běž s tím pryč tady s tou lištou, tak. Takže tady nebyly kabely. Jo, tady. Tak si vem rukavice a svaž. Raději ty kabely přehodím do nádrže nahoře. Tady jsou nebezpečné. Ale to je nafouknutý chemickou reakcí. Tak snad to pomůže. Která produkuje kyslík. No jo, to já rozumím, ale
je ten kyslík slačitelný, je to váhou toho nosníku, víš? Tak jsem to myslel. To vím, že to je samonafukovací. To vím. Jen tam zvažuju velikost toho pilonu. Ale to je taková blbost, tak aby jsme se zabavili trošku, aby jsme se nad tím zamysleli. Tak se ptám, proč? Ale helejte, v každém filmu jsou takovýhle nesmysly, takže proč se tím zabývat? Co tak se ptám? Tak se ptáš, co já? Tak jo. Zatopím spodní potrubí. Snad to stačilo. Teď vyplavou krysy, všechny ty krysy plavou ven a budou ho chtít zabít. Proto jsou krysy ve zdech. Víc jich nepotřebuju. No já vím, tady v les. Tady už se těšíme, až budeme pryč odsud, protože jsme tady nám zmučil smě, ale dokázali jsme to. Já jsem čekal, že se seknu teda víckrát. Ale zatím to je dobrý. Ani jednička, ani dvojka. Tak pomohli jste mi taky, myslím, jedničce jednou, ve dvojice taky jednou určitě. Přišel si osap. Oh, jak je to možný? Pro boha. Dělej si něco. Dělejte si něco, dodáváte sap. Okamžitě si... Kleslo nám to zase. Pojďme vejš, pojďme tohle ten kanál někam odvíst. Někam vejš. Já když vidím, jak někteří kolegové rostou, mám z toho radost. Ale je mi smutno. Jsou tu matice, mříž je přišroubovaná. Jde to. Dál. To je blázen. Ještě kousek. To bychom měli. Líbí se mi, jak Kadargo vyrazil nahoru. Tomu to strašně moc přeju, protože ten opravdu na těch streamech dře. Je tam někdy od večera až do rána. To bylo off. Minule jsme ho viděli dopoledne. Tyjo. Tomu rozhodně přeju tohleto. Ten start pěkný. Starý vozík, který se dříve používal při práci v dolech. Vyráběli je tak, aby uvezli i ten nejtěžší náklad. Kdo ví, kolik váží? Repulzivky, to je to kouchy spravit. Možná pro toho ještě dá přes zadek. Nemůžu tím vozíkem pohnout, dokud mu chybí kolik kola. Kolik je? Já jsem říkal hodinu a půl, že nám tohleto. Nemůžu tím vozíkem pohnout, dokud mu chybí kola. Ještě jednou, pojď. No, já to vím. Já myslím, že jsme tam ještě hůř, to je ještě hůř, než tady ty dveře. Tady to už nevypadá jako bunkr. Je to spíš kombinace bunkru a dolu. Proč by vlastně stavitelé bunkru nemohli využít starý důl? Chytré, že? Skála navíc poskytuje nějaká trhlina v zemi. Díra ve skále. Skoro půl metru vysoká. Moc dobře tam nevidím, ale vypadá to, že trhlina vede šikmo nahoru. Vynikající. První vrata překonám. Skoro se přitom zabiju a jen po pár krocích tu mám další. Nazdar Monkey. No, nic nepřišel, taková pohodička zatím. Nechci toho předpokládat, ani tyhle se jen tak neobjevují. Jak se to zatlačil, co čekal. A takhle možný to je. Dostali jsme se z jedné pevnosti nebo z jednoho bunkru a jsme v podstatě v části dalšího bunkru. Většina z nich může vážit tak 30-40 kilo. Vypadají, že jsou opravdu těžké. My jsme náhodou něco potřebovali. Tam vzadu místnost v bunkru. Možná se z téhle strany dveře dají otevřít. Určitě otevírá dveře do hlavní síň. Tak, teď to ale přístupné. Že tam si můžeme teoreticky vzít tam
Můžeme si ten dynamit třeba zase? Tady to je ten kompresor pořád, ale... Kabely už se vzít nemůžeme. Tohle byl poslední dynam. Takže nic už, jo. Borisovu mrtvolu jsem dokonale prohledal. Už jsem viděl až moc. Tak, výborně. Zbavíme se všech tady těch oček. Ani očko nenasadíš. A ten kompresor je tady furt dráždí. Setrvačník na kompresoru má zhruba stejnou velikost jako kola na vozíku. A je to připravené. Takzvaný Kalašnikov systém. Setrvačník na kom... Takhle by to fungovalo. To by byla paráda. A to tak nefunguje ani náhodou. Ty jsi blázen. Gača. To by byla opravdu náhoda, kdyby to vyšlo. Ale štěstí by... No spíš funguje opačně. Že máš dva stejné vozíky, jeden vyrobili v roce 50, jeden v 52. Každý má úplně jiný šrouby. Je sice opravdu menší než ostatní kola, ale postačí to. Uvidíme, co z toho vznikne. Jde to. Tak to je nadřeň. Málem jsem tam zaučel i s vozíkem. Ty fošny nebyly tak pevné, jak se zdály. Měl jsem štěstí. A proč se tam vozil? Tam něco, co o čem já ještě nevím. Jedno prkno se zlomilo. Naštěstí ty ostatní jsou dostří a vydrželi. Dolů vede šachta. Vůbec nevidím na dno. Po pár metrech je tma. Vypadají, že jsou opravdu těžké. Podíváme, co by se s tím dělo. Nehodím do šachty. Nejsem padlý na hlavu. Potřebuju vytrhnout. Ještě jednou. Přece ho hned nehodím do šachty. Nejsem padlý na hlavu. Tady tu mříž chceme teda vytrhnout, jo. Ale to bych chtělo něče přivázat. Tady ještě řetěz. 27 diváků, já vás tady všechny vítám. Hrajeme Posla smrti a to už všichni víte. A dvojku dokonce. Tak 5 metrů dlouho. Tak to seber, ne? Vždycky o tom vyprávíš. Právě, že už nemám. A teď mám těžký řetěz. Jdeme linkovat. Nalinkujeme to pěkně. Připevním řetěz k vozíku. Přesně na rám. Ten by měl něco vydržet. Teď musím ještě někde upevnit druhý konec řetězu. A kam ho upevníme? To já vůbec nevím. Tak asi tady ne, tady ho upevním. Ne jo. Tak na ten krompáč? Ne. Tady na tu petrolejku. Na tuhle tu fošnu. Závradlí. Dveře. Tyhle dveře. Prkna. Kousek řetězu máš? Mám! Kousek řetězu mám? To mi na to odpovíš, Jojko. Když se mi podaří vytrhnout, bude mi ta díra stačit, abych se protáhl skrz. To by bylo. Vozík jsem přivázal k mříži. Takže, vozík jsem řetězem přivázal. Takže, vozík jsem řetězem. No dobře, no a co teď? Tak to schoď dolů, ne? Takže, vozík jsem řetězem připevnil k mříži. To je dobře. A já myslím, že tako schodíš dolů teďka. Tak to není ono, jo? Si... No, počkej, co teď? Tak to schoď. Já... Uklidím ta prkna ke stěně. Jo, takhle. Pořád není nic moc vidět. Světlo stačí jen na pár metrů. A ten vozík zapal a hoď ho dolů. Připevnil jsem vozík k mřížím, kdy možná ale taky ne. A mám jen jeden pokus. Připevnil jsem vozík, možná ale taky ne.
Nic strach to nic nemáš, ale to kameny jsou to pěkně těžké, ale kvozíku hovno trach to hovno máš. Črapnel, ne? Vozík včetně kamení teď může vám. Nic si ani nehne, hele. Jako když jste trosečník a postavíte si obrovskou loď přesně na kraji šachty. Na souši pěkně a pak se ani nehnete. Teď už s ním nepohnu ani o milimetr. Možná by mi pomohla nějaká páka, aby se nadzvedla víc. Fošny jsou různě široké, zřejmě i zrůzně. Vezmu si jedno to pevné a zachovalé. Lebl. Zbytek. Šrapnel light. Jo, to je dobrý. Tak to zkusíme nějak napáčit. To je fyzik, ten ví, ale nakloněná rovina, taky ty věci páčení. Jenom musím rychle uskočit, až vozík poletí dolů a vytrhne řetěz, aby mě to nesmetlo taky. Tak tohle bych určitě dělal, ty vole to. Tohle to je na zabití, tohleto. To nikdo neudělá normálně. To udělá jedině šlechtic. Vyletěla rovnou celá mříž jako po másle. Teď už se tu. Tak. Doufejme, že je to cesta. Mříž do kotelny. Tam bude Freddy Krueger. Jedna, dvě, Freddy jde. Esepitel mouky. A jej, hele, tady ten stromeček vpravo. Vidíte ho tam? Ten keltský symbol smrti. A už to kreše dneska nedám. Jdeme ještě dál tuhle hru. Dáme další kapitolu. Takže se horko těžko vymítám. Dopak je tam vpravo. Skočím rovnou na schromaždišti řádu. Tak to fakt nemůže být pravda. Naštěstí to vypadá, že tady nikdo není. Můžeme zítra a pověnovat se tomu trošičku. Ať se máte na co těšit. A já taky ostatně. Typuju, že ta sekta se schází právě tady. Něco jako klub místních zaklínačů mrtvých a spolku vyznavačů černé magie. Hned jak najdu Angelínu, tak odtud okamžitě vypadnu. Jo, posedlost jednou osobou, ale neskutečná. Tohle bych si taky nevšiml. Teprve při velice podrobném pohledu vidím, že to jsou kabáty z knoflíky. Před krabicí leží několik složených kabátů, 5-6 kusů. Tak se oblíkni do toho, oblíkni se. To je nápad. Žádné stopy. Nic, co by mi je... Líkně si to. Dare ne. Sen. Proč tady stále stojím před zamčenými dveřmi? Do prdele. Črapnel. Tak to si dám. Takže, hlavně v klidu. Vašku, děkuji za follow, vítej v Mortpartě, vítej mezi námi, nám jsem v dobré společnosti. Ale proč? A kde je teď? Rozumné společnosti. Možná bych si měl ještě jednou promluvit se slečnou Valejovou. Určitě ví víc, než mi řekla. Velký otazník však pořád visí nad řádem. Kdo k němu patří a co po mně chtějí? Tak, sakro. Já jsem si ho nevšiml, až teď. Řádovec. Ahoj, Damaso jede, čau. To vypadá, že další kapitola. To netrvalo dlouho. Tak to asi ukončíme. Kolik je? 1.40? Tak
vám ukázat jednu hru. Tak Vašku, Posel smrti, to je klasika, čtvrtá kapitola. Akorát tomu třetímu dílu dáme asi tak, já nevím, třeba čtvrt roku, dáme oddych, ne, a pak se do toho vrhneme teprve. Jedničku jsme hráli nedávno, no, jsme dohráli možná v loni na konci roku, nebo na konci roku, že jo. Au, moje hlava. Kdo to k čertu byl a kde to jsem tentokrát? Musím se co nejrychleji nějak rozvázat. Kdo ví, kdy se tu objeví ti šílenci. Tak abych to uzavřel dneska, máme se na co těšit. Daren je konečně k radosti mojí a Jurinky je svázaný. A možná ho zabijou. A teď mám připravenou jednu hru, kterou já chtěl ukázat. Ale asi jsem se na to měl připravit, tak... se musím podívat tady na toho, já teď jsem to nějak neplánoval nic. Já hlavně chci dohrát toho Posla smrti a pak jako si ho odškrtnout. Můžeme dát Cedar Spire, jednu hru, já to nechci zase prodlužovat moc. Tady mám ten, tuhle tu hru, Legion War. Ale já už jsem to dlouho nehrál, jsem to hrál v Alfě někdy. Tak to nechám, to bych se na to musel podívat. Jo, jinak jsem zapomněl říct, hra Varšav má češtinu. Lepší věci jsou neplánované věci, no někdy tak bývá, no. Ale když je to rakovina, je to na prd, no. Jo, takže to máte Varšav, ale by to, to moc lidí asi nemá, ono to moc nezaujalo, podle mě. I když, počkej, kolik to je stránka v obchodu. Píše kladné, 70%, no, 222 lidí, recenze, no. Zářního nebude. Crash, tak dáme crashe. Tak zatím se mějte, já za minutu vozvu, jo? Neutíkejte.